Český model amerického kongresu 2013. I v pondělí ráno zaplnili naši volení zástupci jednací sály, aby společně rozhodovali o budoucnosti Spojených států amerických. A ani z jejich včerejšího jednání nezůstalo před zraky médií nic utajeno. Stručný přehled toho nejdůležitějšího, co se na půdě kongresu odehrálo, vám přináší Michal Bělka, Dominika Langová a Nikol Baronová. Na společném jednání Výboru pro zahraniční vztahy a Výboru pro energii a obchod docházelo při diskuzi nad zněním zákona o vytvoření celní unie s Latinskou Amerikou k hádkám mezi republikány a demokraty, zejména v ekologických otázkách. Dokonce republikánský poslanec za stát Florida apeloval na to, řečeno jeho slovy, nebrat ohledy na Greenpeace a podobné ekoteroristy. Své rokování včera zahájil i Senát. První jednací den se ovšem neobešel bez porodních bolestí. Předsednictvo totiž nerespektovalo jednací řád. A poučit jej museli až řadoví senátoři. Podrobnosti má náš zpravodaj Ondřej Trhoň, kterého zdravím do severního křídla Kapitolu. Ondro, co se tedy v horní komoře stalo? Došlo k neslýchané věci. Předsednictvo horní komory umožnilo hlasování o bodu agendy bez hlasování o hlasování. Naštěstí ale byla katastrofa po zásahu ducha přítomných senátorů odvrácena a jednání o financování NASA mohlo pokračovat. Bouřlivá debata se odehrála ve výboru pro vládní dohled, kde se diskutovalo o budoucnosti amerického vesmírného programu. Padly zde slova jako imperialistické tendence USA a kolonizace Měsíce. A obhajoba názoru poslankyně Demokratické strany byla nazvána ukázkovým příkladem marxismu. Také jde vidět, že tendenci usínat při projevu svých kolegů nemá pouze Karel Schwarzenberg, ale také ctihodný poslanec za Floridu, který si po krátké svačince na chvíli zdřímnul. Mělo by námořnictvo Spojených států prodat své lodě i s posádkou asijským zemím? Nejen tuto otázku si položili členové sněmovního výboru pro ozbrojené složky. Diskutovalo se i o tom, zda by vojenské kontrakty měli získávat kanibalové, kteří vyvraždili svou vesnici a o jejich švině zatím nerozhodl soud. Demokratický poslanec Andreas Papadopoulos se navíc pokusil probudit v kolezích humanismus. USA se tváří jako největší světový vývozce demokracie, ale já se ptám, co je to za demokracii, když někdo pořád na lidi míří zbraní. Za svůj výrok si newyorský poslanec vysloužil tvrdou kritiku od republikána Štěpána Uheríka. Papadopoulos podle něj obvinuje svou zemi z terorismu. To je pro dnešní dopoledne vše, loučíme se s vámi.